Čau, já jsem Syneček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího, již čtvrtého let's playe na hru Spin Tires. V minulém díle jste viděli. Tak tadyhle do toho kopce to bude trošičku horší. Tadyhle v těch kopcích tady to bude hodně zajímavý teda. Tako se má vyjet tohle. Víte, skoro kolmo. Ale možná si to takhle taky půjde dát projet. Ne, tak to není dobrý. To, jak je to ještě na šikmo, tak se to tlačí pořád na ten strom a to je potom dost špatný. V dnešním díle, jak jste mohli čekat podle předchozího dílu, se pokusíme vést dřevo. Už jsme si tam tak nějak trošku projeli tu cestu, takže už víme aspoň zhruba kudy jet. Takže se na to podíváme. Minule jsme byli tadyhle, podívat se, co to je tadyhle, co to ten úkol, zjistili jsme, že se má dovažit to dřevo a to dřevo se poveze odsud. To znamená, asi bych to projel přes to zahalení, takže vezmeme si tadyhle nějaký pořádný vozidlo a pojedeme tadyhle nějak to tady projedeme záhadně přes tu vodu asi zřejmě, takže to bude docela zajímavý. Tadyhle nějak to projedeme a pak půjdeme asi tady přes to zahalení sem a tady můžeme ještě když tak natankovat potom a časem si to ještě prozkoumáme samozřejmě tady a tadyhle pak to nějak pojedeme a tadyhle máme úkol. Takže super, hele, a uvidíme, jak nám to půjde. Máme tadyhle sice zaparkované nějaký vozidlo, tohleto, ale na to se teď vykašlem, teď pojedeme s jiným vozidlem, protože tamto tam máme jako takový, dalo by se říct, záložení možná i. Tak já myslím, že vezmeme asi tohleto, už jsme si to tak jako v minulém díle nastavovali i to vozidlo, myslím, že to je tohle, že jo? Ano, přesně tak. A to druhý je taky fajn, ale ono to je to úplně stejný, koukám na to tak, no, asi jo, hele. Má jiný to číslo? Tady má 08 a tam to má asi taky 08 zřejmě, nevidím to úplně dobře, ale to nevadí. Nastartovat! A, jedem. Tak, super. No, tak to rozjedem pořádně. A samozřejmě si zapneme zase všechny tadyhle. Zapneme si náhod na všechny kola a zamkneme si diferenciál. S tím teď takovým kratším návěsem to bude docela zajímavý. Já myslím, že bude asi rozumnější si tam zapnout tu navigaci, aby jsme věděli přesně kudy jet. Tak, protože pak když jsme tady někde zabloudili, tak to by nebylo úplně dobrý. Tak, nebude to úplně přesně, to je jasný, no ale prostě zhruba, tadyhle dál už nevím, takže to nějak tady jako nějak zhruba tady, no. Tak to, ne, to jsme nedali úplně dobře, nemůžeme to nějak dávat zpátky, můžeme dávat. Super, vymakaný to mají. Dobrý, tudy a tudy, ok, tak a jedeme, dáme se rovnou na cestu, no tak to bude velice zajímavý, jak tohle vyjde, to, no to zjistíme, to sami zjistíme, tadyhle přes ten terén, tadyhle zabočíme doprava, tady už máme trošičku kopeček, tak to musíme dobře nadjet, doufám, že tohleto auto je, nebo tohleto vozidlo, že je dost silný. Asi nebude tak silný jako to předchozí, s kterým jsme jeli v minulém díle, no ale tak, co víme, možná to bude i dost silný, to zjistíme. To nejlepší, jak ta voda protejká tím bahnem, mně se to hrozně líbí, jak je to tady udělaný dobře, ta voda, jak je tady udělaná a jak je tady udělaný to bahno, jako možná v některých jiných hrách je třeba lepší grafika té vody, dejme tomu, nebo lepší textury hlíny a tak, ale tadyhle, teda až na to, že to tady občas buguje, tak je to tady fakt vymakaný jakoby dynamicky, nebo jak bych to řekl, že prostě se tvaruje to bahno, ta voda krásně fakt jako se přizpůsobuje tomu vozidlu, těm kolům, ještě je vidět, jak je to mokrý, prostě to se mi na tom hrozně líbí. A myslím si, že to k téhle hře určitě patří a je dobrý, že to tam je, protože to hodně oživuje a dělá to z tohoto pravý. A člověk si víc připadá opravdu, že to je nejenom hra, ale že to je skutečnost. Jakože hry se samozřejmě snaží většinou aspoň přiblížit zkušenost skutečnosti. Pokud teda nepočítáme hry jako Goat Simulator a tak, to moc jako se nesnaží přiblížit skutečnosti. Máme tady i jeřáb, tak doufám, že to nebudeme muset tím jeřábem i nakládat, protože jestli jo, tak si nejsem úplně jistý, jak to zvládnem. Ale zase na druhou stranu, k čemu by nám ten jeřáb byl, kdyby to tak nešlo, no. To já nechápu do teďka, prostě občas tam se někdo takhle, něco takhle různě buguje. O, to jako nevadí, no, není to až tak vážný. To jsou jenom takový prostě vzhledový chybičky, horší by bylo, kdyby to padalo, no. To by bylo hodně horší. Dobrý, jak máme i prostě ty kola od toho bláta, od toho bahna, jak se to různě i pojíždí a tak dále. Jo, ještě jsem snad nenarazil, nebo možná jednou jo, to teď si nejsem jistý, ale na asfaltku. Vím, že někde asfaltka je, ale nevím, jestli jsem to viděl na nějakém videu, nebo jestli jsem na ní jel, ale jako málo často se s ní setkáte tady.
To si právě na to tím narážím na to, že jedno vozidlo, ne-li všechny, můžou mít silniční kola, nebo dokonce dálniční kola, nebo co to tam je, jak to tam bylo nazvaný. Což jako, to tady moc vážně nevyužijete. Jej, trošku jsme to poničili, ale nebylo to moc vážný. Ale zatím vidíte, že to jde dobře, že to jde fakt dobře, že to krásně projíždí i ten terén, i když ono se ještě může stát, neví co. Tady je možná ta cesta taková trošičku lepší, ale ono to, no lepší, to moc nevypadá, já vím, ale jako, že to je lepší než jinde, asi tak bych to spíš měl říct. No ale ono uvidíme, ono to ještě se to může dost zhoršit. Doufám, že tadyhle potom na jednom místě to vypadalo na té mapě tak jako složitěji, že tam jsou taky užší cesty, tak to možná bude muset projíždět ještě přes nějaký místo, který nemáme úplně odhalený, tak uvidíme. Jo, nezapadej, dobrý, v pohodě. Ale zatím se to, no tak tyhle ty kameny tady rozhodně dobrý nejsou. A já hlavně nechci spadat do té vody, protože tady jsme měli slušně zapadnout, ale když to dobře odhadneme, tak by to mohlo dopadnout dobře. Jo, vypadá to v pohodě, protože tyhle ty kameny, když se nám dostají mezi nápravy, tak to je katastrofa, potom to s tím už toho moc neuděláme, jako. Jako dá se z toho nějak vymotat, jo, ale je to většinou dost těžký. Ten návěs sice nemá moc velký kola, ale tak ten prostě rvem za sebou, akorát, aby se to úplně nedřelo po zemi, tak to má kola nějaký, no, ale tak to nepotřebujeme nějaký úplně mega offroad kola. To jako, to jsme si to nastavili tam tudy, že to projdeme, jo, tak myslím, že ne. Ale tam možná nějaká cesta by byla, ale my to projdeme prostě nějak jinak trošku. Že tam tudy vážně přes ten les by to asi nešlo, jen tam byly vidět jakoby nějaký malý cesty, ale jo, to je možná to, na co právě teď jedu. Tak jestli to tudy projedeme a nezapadneme tam, tak to bude fajn. Ale nejsem si tím úplně jistý, protože tady to vypadá už docela tak jako, no jasně, tam, aby jsme jeli ještě tam tudy. Ale zkusíme to nějak projet, zkusíme to a uvidíme. Tady to aspoň není tak rozježděný, takže by to mohlo jet zase docela dobře. Pokud to ovšem teda nebude zase klouzat, ono zase v něčem jsou ty vyjetý kole dobrý. Už to trochu podkluzuje. Ale jo, jede to, no jo. Ono tohle rozhodně není slabý vozidlo, to ani náhodou. Je to naprosto v pohodě. Ale hele, už tam vidím to dřevo, my se tam možná nakonec i dostaneme. Ať se to nezdálo, ono totiž na té mapě to vypadá, že jsou tam mnohem větší vzdálenosti, než jsou to ve skutečnosti. To člověk čeká, že tam ještě pojde jak dlouho. Tak, teďko zabočíme do tadyhle doprava nahoru. Bacha. Tak já couvnu, ale s tím návěsem se bude couvat trošku hůř, takže tak. A teďko zabočíme, tak. A dobrý, teď to projedem. Budem doufat, že to neprojedem přes ten strom. Ale jo, zdá se, že pohoda. No, tak pár stromečků, to není až tak vážný, no, tak těch stromů je tu dost, tak tu bude o pár stromů míň, no, já doufám, že jsme si vybrali tu cestu opravdu dobře. Bacha, tak já souvnu, opatrně, tak, protože málem jsme najeli do toho stromu, ale naštěstí jsme si toho včas všimli. Tak, teďkon. Jo, tak tohle nebylo chytrý, 52 poškození. A my nemáme ani servisní, ne, to asi se počítá jako servisní nástavba, to máme, co máme za sebou, že jo. No já doufám, no to zjistíme, až budeme nakládat, tak se na to podíváme. Dříví, ale už nám to tady ukazuje, že tady je dříví. No, tak to jsem zvědavej, doufám, že to není jako, že musíme třeba nejdřív vést ty krátký úplně a potom až můžeme vést ty další, no, uvidíme. Jsem na to zvědavej, protože abych pravdu řekl, tak jsem ještě neskoušel vůbec vést tady to dřevo. Jej, 33 poškození zase. Super, mělo by se to označit teďko, jako že jsme tu dojeli, ne, tak jako. No, když tak to odendáme tam tu cestu, tak co teďko? Počkej. Jo, tadyhle. Dlouhé klady, střední klady a krátká polena. Tak my máme střední návěs, takže předpokládám, já zkusím dát dlouhý, co se stane. A dlouhé na dlouhé klady, co když dám tadyhle, tady na to korba, to by dali do korby, tak schválně, střední klady. Jo takhle, my to nemusíme nakládat takhle ručně, no tak to je dobrý, takže už máme dřevo. Tak v tom případě pohodička, já už jsem se představil, jak to budeme nakládat. No teda jako ono to úplně pohodička nebude. To jsem zvědavý, jak to pojede s těma. Měli jsme se otočit předtím, teď to bude trochu horší se asi otáčet. Tak je to tady úplně vykácený. No jo, to je vidět, jak tady těžili to dřevo. Já už vidím úplně, jak budeme zapadat s tím úplně hrozně. Já už to úplně vidím. Tak trošku souvnem. Tak, to nevadí, že to projíždím. OK, pohoda. Teda, že když se otáčí ten návěs, že je skrz ten jeřáb, tam to nevadí. Tak, dobrý. Musíme to nějak chytře otočit, tak doufám, že to vyjde. Tady by to mohlo docela vyjít. Pokud teda nezajedem do nějakého pařezu. Tak, teď souvnem. Takhle, ano, sláva, správně. Nemoc a hlavně bacha na ty kameny tady. No, bacha, dobrý. Tak, myslím si, že to celkem jde. Jsme to celkem zvládli zatím. A teďkon, já tady zastavím. V první řadě se podíváme, jak jsme na tom, jestli se můžeme opravovat. Nemůžem.
Nevím, co tady v tom je, to je asi jakože motor, nebo já nevím. Každopádně to si budeme muset dát o to větší pozor, no tak doufám, že to dopadne dobře, no. What the fuck, tady ta cesta. Tak to asi ne. Tak zkusíme jít za tím zahalením nějak, já to nějak tak jako tipnu, nevím, jestli úplně se dřevem je dobrý si to prozkoumávat, ale tak to uvidíme. Jedem tam, hele. Tak, zaberem motorem a jedem, vezmeme to tamtou cestou a oni bychom to mohli objíždět jako přes nějakou cestu, kterou už máme prozkoumanou, ale tadyhle studit si myslím, že to bude o hodně kratší. Sice nevím, jak to tam zvládneme, ale tak budeme doufat, že to zvládneme dobře. Jo, budeme doufat. Tak, teďkon jedem, dobrý. Super, super, super. Tyjo, úplně je tam ty klády, já doufám, že se to nemůže vysypat nějak. To doufám. No to hodně doufám, já jsem ještě ty klády nikdy nevezl, takže nevím, jestli se to třeba nemůže nějak vysypat. No budem doufat. Jakože bychom to pak museli třeba ručně nakládat. No to ne, no to ne. No my to sami zjistíme. Že jako kdyby se to, já mám dojem, že jsem někdy viděl nějaký obraz, jak se někomu vysypalo dřevo. Oh. No, však to zjistíme možná, ale doufejme, že ne. Jo, to se to trošku naklopilo, trošku nebezpečně. Jo, tak tudy to bude velmi zajímavý, nevím, jestli tohle je úplně správná cesta. Asi to vezmeme radši tady vlevo, protože ono by to jinak nedopadlo úplně dobře. Nevím, proč to jedem takhle, ale tak to nevadí. Vezmeme to tudy, protože tam to bylo moc hardcore. Jo, tak tadyhle to není úplně dobrá cesta. Ale já myslím, že to projede, hele. To nejlepší, jak to má ten Wayfuk tadyhle z boku. Hej, hej, jeď. Jako mohli bychom se přitáhnout k nějakému stromu. Ale já bych čekal, že to projede teda. Ono už, jak je to asi už těžší teďkon s tím dřevem, tak už to není úplně tak v pohodě, jak to bylo předtím. Ale ono, jo, já myslím, že to možná projedeme ještě i bez toho, nebo ne? O co se tady zaražujeme pořád? Jo, jasně, my musíme trošku víc na stranu tuhletu. To pak to bude v pohodě ještě, ono tam přes to dřevo normálně zezadu není vidět. Tak teď, když zabočíme trošku jít na tuhle stranu, tak si myslím, že bychom to mohli i projet v pohodě. Nebo taky ne. Dobře, hele, není problém, hele. Tak použijem prostě lano. To je v pohodě. OK, a co tamhle? Jo, to bychom mohli. OK, myslím, že to je F-kem, že jo? Jo, ručním brzdu jsem vypnul, OK, a teďkon. Bacha, teď jsme se trošičku vytáhli a teď si myslím, že bychom to už dát mohli možná. OK, a já to radši vypnu teďkon tak, protože to bychom zase si možná pohoršili. A je, to jsme si vybrali super cestu, tyjo. Možná, že býval, kdybychom to projeli nějaký nudy, tak by to bylo lepší, ale tyjo, já bych rád hrozně, kdybychom se dostali. Jo, my se tam dostaneme na tenhle strom, no, tak pak je to pohodička. To se krásně vytáhneme takhle. Úplně krásně. To jsem rád, že dosáhneme na tenhle strom. Tak nejlepší se vždycky zajízdy takhle už potom odpoutat a nezastavovat hlavně. Protože když už jste rozjetý, tak je to v pohodě celkem. Tady si asi bude muset lanama dost pomáhat. Oh. Tak tadyhle. Až budeme na nějakým takovým rozumnějším bodu, tak může nás zastavíme a radši se podíváme, jestli to tady nevypadá nějak jako. Tak, super. Jo, tadyhle někde bude asi ten. Ne, nesouvej hlavně. Já navrčím brzdu. A podíváme se. Aha, jasně. No dobře, tak zkusíme jet rovně asi, protože tady doprava, tak my jsme to dali jako. Takže jedem dál tady. Ne, bacha, hlavně ať se nepřevrátíme. Ještě to říkám, tyjo, a stejně jedu dál, dobrý. Tak, trošku takhle couvnem a teďkon úplně zatočit takhle a jeď. Tak doufám, že nebude problém s tímto vjet, ale možná ne ani. On se to vždycky překlápí, tyjo, to je blbý. Bude muset víc takhle zatočit, aby jsme najeli víc na tu cestu. A teďkon úplně jeď teďkon. Tak, úplně teďkon na to šlápnem. On se to bude asi trošku naklápět. Musíme zamezit té nehodě tady, co by se mohla stát. Ale jo, ono to možná, ne, nesmíme. Takže víte co? Uděláme to následovně. Tak. Dáme pokročilé a vezmeme si tadyhle lano a ono to tady nikam nepřiděláme, co? Tak to je docela blbý. To je docela hodně blbý, nepřiděláme to aspoň tamhle k někomu, k tamtomu stromu, to bychom mohli, ne? Ještě kousek bychom museli, dobře, tak kousek ještě uděláme. Kousek popojedeme, dobrý, to už by mohlo stačit. OK. Tak co? Hej! To by už určitě mohlo. Ne jo, ještě ne. To je divný, to už by mohlo. Dobře, tak ještě kousek. Tak. Dobrý, tak. Super, tak teď už to určitě vyjde, jestli ne teďkon ani, no jasně. Si myslím. Tak teď to přitáhnem. Dobrý. No. Jako. Ty krásně, jestli se převrátíme, tak to bude úplně váj.
Tak já couvnu. Aha, to bychom trošku ten strom nedali úplně. dělej, teď je dopředu. Tak, nesmí nás to stáhnout dolů. Jo, dobrý, v pohodě, hele, v pohodě. Já už jsem se bál, že to tam nezvládnem, ale dobrý. Tak, teď rovně tadyhle to rychle projedem. ne, bacha na stromy, dobrý. Vyjedem to trošku, jo, dobrý. Tak, tam bychom měli podle mých odhadů, podle mého orientačního smyslu, který je naprosto super samozřejmě vůbec, vůbec bych tady nezaloudil, ne, to by se nestalo, všechny ty předchozí různý videa, například, já nevím, Minecraft a já nevím co všechno, kde jsme se ztratili, to byla jenom čistá náhoda. To jako za to jsem nemohl, já vůbec, ne. Takže, ale, i tak to na to vsázím a doufám, že jedem dobře. Protože se mi nechce zastavovat teďkon, protože by to nemuselo dopadnout úplně dobře. A s tím dřevem to možná nějak dáme. Možná nějak slušně. Toť otázka. A tam ta navigace nás vede teď úplně blbě, takže já si to přenastavím. Kašlem teď na bod zahalení, protože tím se teď nebudem zdržovat s tím dřevem. Jo, tudy takhle, no, to je taky varianta. Takže, takhle. A jak jsme to tady tudy jeli předtím? No, to se potom uvidí, ale přes to jezero určitě nepojedem, to je jistý. Teď už to vypadá jako taková trošku lepší cesta, no. Tam byly takový horší body, no, ono to možná ještě trochu horší bude, navíc ono s tím dřevem je to jakoby prostě o dost těžší, ještě když jsme jeli s těma největšíma kládama, jo, no tak to by bylo úplně nejvíc hardcore. To nevím, jak by to dopadlo, ani to nechci vědět, radši možná. A teď tak napadá tohleto, co je tady. Buď je to motor, anebo je to i k tomu jeřábu něco, ale možná je to jenom motor. Tak to je, jestli to je fakt motor, tak to je obrovský teda. No, to teda, hele, teď se můžeme konečně rozjet pořádně. Tady úplně s tím dřevem z toho kopce se úplně rozjedem, pak to projedem. Teď máme jet nějak rovně, to znamená kam zabočovat. Aha, tak jsme se asi doprava, tam to vypadalo, že to je, vede tak nějak dobře. Počkat, ale to je kravina, nás to vede tamhle. Ta navigace, tak jo, tak jedem doleva, budeme tomu věřit teda, budeme jí věřit ty navigaci. Navigaci, mám to až tak, no jako v podstatě to navigace je, no. Ale tuhle tu navigaci bych si uměl představit i jak udělat na mapě normální, papírový. Nejlíp, když je na stěně třeba, nebo na stole, nebo něco. Že si prostě zapíchnete na ty body, kterýma jakoby byste chtěli projet ty hřebíky, nebo něco, nebo špendlíky, nejlíp. A potom si prostě vezmete provázek a tak nějak to provlíknete kolem toho, aby to nepadalo. No a je to vyřešený. Tak vždycky na střídačku z každý strany jak slalom, kdybyste jeli s tím provázkem a máte to. A je to úplně stejný skoro jak tohle ta navigace. Akorát to není nahoru a důle, že papírovou mapu většinou stejně nemáte prostorovou, takže to je pohodička. Jsem vymyslel, to jsem si nechal patentovat. Ono sice se mi to pustě to bláto, jak to vystříklo. Sice jako jsem to viděl už někde, jo, asi pravděpodobně v nějakým možná. Já nevím, v nějakém filmu jsem to možná viděl, nebo já nevím, ale někde jsem to viděl prostě určitě. Takže jako asi by ten patent neprošel, ale to nevadí. To ničemu nevadí. To ničemu nevadí, že by neprošel, to je taky super. Ne, ono už je zase tma. Tak víte co, tak zase si to přepneme, tadyhle zastavovat můžem, tak dokavať tady je nějaký slušný místo na zastavení. Tak. Přepneme si to třeba na tohle. Ne, radši ne. No, klidně vlastně můžeme, no, jakmile to je tady, tak si to tady můžeme hned natankovat. A tak teď to přepneme třeba a dáme to nějak na nějakou... Osmou hodinu. Co? Jo. OK. 119 litrů? To je fajn. Ale tadyhle to má palivo pořád nekonečno prostě. Tady je to pohoda. Tak, myslím, že co to bylo? Dčko? Tohleto? Jo. Přesně tak. Tak nastartujeme. A jedem. Nejlepší, jak to úplně vypustí ten dým vždycky. Jo, oh, my jsme neměli zabrzdit, no, tak jo, no. Jsem si to brzdil, ale tak ono se to asi nějak odbrzdilo. Ej, nenaklaní se, prosím tě, radši. To by totiž nebylo úplně v pohodě. Zatím to jde celkem hladce, ale horší to možná bude tam dál, protože tam ten terén není úplně nejlepší a vzhledem k tomu, jak jsme tam jeli minule a teď s tím dřevem tam, no to nevím teda. Ale je výhoda, že my tam máme sice hodně zničený, ale máme tam jedno vozidlo, který nás když tak může vytáhnout. Sice většinou s tím vytahováním nemám úplně dobrý zkušenosti, však to jste sami viděli, že jsme akorát tam víc zapadli, nebo jsme se tam strčili, nebo já nevím co. Ale to jako nevadí. Tak, tady uvidíme, jestli tady bude nějaká vodná cesta.
že to tady nějak tak jako projedem. Hlavně se nesmíme zastavovat do tohle kopce, protože on je to docela slušný stoupák teda. A s tím dřevem tady jako jet, to je zajímavý. To si říkám, že možná i kdyby to vezli koněm, tak by to možná bylo rychlejší, ale tak to nevadí. No, zase kuň by neutáhl tohle všechno asi. Nebo jeden určitě ne. Tak určitě si natankujeme. Je dobrý, že to tady dali, protože paliva už ani moc nemáme, takže to 100% natankujeme. To je dost důležitý. Jo, jasně. No, já mám docela nápad, ale já nevím, jestli by to vyšlo. To by nevyšlo. Jo. OK, dotankováno. Víte co, jak jsme v minulém díle zkoušeli vyjet tadyhle ten kopec? Je, oni jsou tam ještě vyjetý koleje. Že bychom nahoru dali tam ten nákladňák druhý. A pak bychom ho vytáhli, tím nákladňákem bychom vytáhli tenhle. Nevím, jestli na to máme šanci. Ale hrozně mě zajímá, jestli by to vyšlo, takže to chci zkusit. Takhle zkusíme to. Ale zase nevím, jak dlouho tam pojedeme tímhle, ale tamto nahoře už to bylo potom dál v pohodě, myslím, že. No jasně, to jsem přesně chtěl. OK, tak schválně. Sice je hodně poškozený, jo, ale to není až takový problém. Tak, jak tady vede cesta? OK, já to tady tak nějak jako provleču, takhle. Možná se to cestou zničí a zatarasí to cestu, jo, to je taky dost pravděpodobný. Když tak to projedeme nějaký nudy. Kudy se to má projet? To se to jako vážně má projet přes tu vodu tady? V kosu, jo? Nebo asi možná nějak tady? Já nevím, já to tady nějak naklikám, ono to nějak dopadne. Či a takhle to je blbost. Dáme to prostě tady, počkej, ne, to je blbost taky. Dobře, tak teď jsme to úplně zbytečně zničili, takže nějak takhle. Takhle, to je úplně krásně rovný. No a tam dál se uvidí prostě, tam už poznáme. Jo, jako dělá to trošku kraval, jo. Jo, musíme zapnout tohle a tohle, jakmile to zapneme, tak už to krásně jede úplně. Ale když to nemáme zaplít, tak se nedá s tím absolutně ani jet snad. Ani na tom betanu to potom nějak nejede. Dobrý. Tak tadyhle. Nemáme daný dolů ty nožičky, že ne? Ne, nemáme, dobrý. Už jsem se lekl. Tak, jedem. A my máme vlastně tady i jeřáb, takže to by se dalo dobře za to zaháknout. No tak to jsem teda hodně zvědavej, ale nejsem si úplně jistý, jak by to dopadlo, no. Nebo jak to dopadne, spíš takhle. O, ale zkusíme to rozhodně. Zase skákající kameny, taková mega party. To některé věci v této hře sice nikdy nepochopím, ale nevadí. Au, tak to není dobrý. Musíme si dát tohle vozidlo dát fakt pozor, aby to aspoň nějak dojelo k tamtomu. Já mám takový dojem, že to tam nemá šanci dojet. Protože, vemte si, jak to moc to má zničení teďkon. Já už úplně vidím, jak tady zatarasím akorát nějakou cestu a ještě tomu přihoršíme tím a pak bude muset řešit to jak složitě. Při poškození to je ještě dobrý. No, ale tak třeba se to nějak zázračně a záhadně tam dojet povede. Jo, tak bacha na tam ty stromy, co tam jsou. Tudy jsme snad ani předtím nejeli, ale to nevadí. Tak, dobrý. OK, stromy jsou zrádný, tak ty by nám mohly hodně uškodit. Tak, teďko do kopce tadyhle jedem. Jak to hoří, jo, ono to prostě hoří, my s tím čilu jedem. To je prostě neuproblem. Máme tady hořící vozidlo, ale komu to vadí? A jiskry z toho jdou, ale to pro nás přece nijak nezastaví. Tak, tady si musíme dát velký pozor, protože by to mohlo dopadnout hodně katastrofálně. Žádný zkratky, jedeme hezky po cestě. Jestli tam chceme dojet v celku, tak jako by nebylo špatný to nějak jako zachovat, to vozidlo. I když to moc zachovaný není. No, jedno poškození, to sice teda nechápu úplně proč, ale tak okej. Okej, asi za nějaký kámen nebo nevím o co. Tak, tady to rozpálíme. A pak úplně vjedem do té vody a tam se úplně rozmá. No ty krásu, o tu vodu to bude. Jestli je to ta voda, která myslím. A já nevím, jestli to je ta voda, která myslím, že to je, ale jestli to je opravdu voda, tak to bude. Ne, to nemůže být voda, to musela být jiná. Akorát já úplně nevím, jak se dostaneme totiž tam nahoru. Na tu druhou stranu, jakoby. Že my to tam nemáme vyzkoumaný, tam nemáme to tam prozkoumaný a projetý, takže nevím úplně, jak to tam vypadá. No ale tak to se zjistí, no, nevím, jestli tohle je úplně nejvhodnější vozidlo v tomhle stavu. Ale to jako to se zvládne nějak. Tadyhle se dá hezky vědět do vody, ale já mám čím dál tím větší strach, že to je to místo, který si myslím, že to je. Jo? Počkej, tak zkusíme tadyhle tou cestou.
Je to dost pravděpodobný, hele, já mám taky dojem, že to je vážně to místo. Nevím, jestli mi víte, který myslím, ale já myslím takový to místo, jak jsme v minulém díle vlastně si to tam vyzkoumávali. Tak tady byl ten bod odhalení. Teď si nejsem tak jistý, ne, to asi není ono. Asi ne, hele, nebo já nevím. Takhle jedem, tady to bude ještě trošku těžší, protože tady jsou kameny, které nás asi budou dost zpomalovat. Ale tak třeba to nějak zázračně projedem. Co se děje? Nedostal se nám mezi nápravy kámen, že ne? Ne, vůbec. Vůbec ne, vůbec se nezabořujem akorát. Jo, už to jde. Jo, ono to taky má už menší sílu, mi přijde. Když to je zničený. No to není vhodný strom úplně, ale tak zkusíme tady něco je. Tady co si je. Tak, OK. A F-ko. A teď úplně na to šlápnem. A teď úplně tak. No, tak to jsme si teda hrozně pomohli. Jsme si vážně moc pomohli. Můžeme vycouvat aspoň? Taky ne. Vyřešeno, no. Ale možná to ještě zvládneme nějak počkej. Tak, já se pám zepředu, jestli to tady... Jo, aha, už víme ten důvod, proč to. Tady se nám zas... No, prostě tenhle kámen se nám tam zasek. To je ten důvod. Blbej kámen. Proč tady musí být takový kámen? No, a teď ještě tam další kámen. Tak to je docela váj. To je docela hodně váj. Ale já mám další nápad, další se super nápadů. Počkat, tak vybrtáč, OK. Tak já to tam, já se tam takhle nedostanu normálně, protože ono tam vždycky... No já bych docela rád jako si to tam připojil, jenomže... No, počkej, tak zkusíme takhle, OK, tak ne, no. Já to chci na ten hák přidělat, jenomže to tam prostě není schopný člověk přidělat, protože to nemůže otáčet zřejmě tu kameru nějak přitom. Počkat, možná to dáme ještě. Jo, teď by to mohlo být vidět. Jo, ono to tam ani nedošáhne, aha. A pak je to úplně zbytečný tohle. Tak potom ještě další varianta. Tady bylo ještě jedno, ne? Ne? To jsme si jako urazili nějak, nebo co? Tady byla ještě jedna možnost to přidělat, ne? Tak asi ne, prostě jedem, to nějak projedem. Já bych to fakt chtěl zkusit tohleto totiž. Jestli to je šance to vytáhnout nahoru. Aha. No jenže ono asi ani tohle se tam nedostane. A možná. Okay, tak ještě trošku zatočíme, tak. To se to nějak propadá tam, jo. Takhle, teď úplně se nerveme na ten kámen. Ne, ono se nám zasekne tam, ne, možná ne, my ho odsunem. Jo. Dobrý, v pohodě. V klidu, hele, v pohodě, jedem. Jedem, ještě kousek. Když tak se vytáhnem. Tak, dobrý. To tady přes ty kameny s tímhle, tyjo, to je... Jo, my se musíme dostat tam nahoru, jo? Jo? Já doufám, že to je správná cesta, aspoň. Jako vzhledem k tomu, že jsme se zasekli už jenom tadyhle, tak to nebude úplně dobrý. Tadyhle ty kameny jsou hodně v háji. Hlavně být poblíž nějakých stromů, ale ne zase tak, aby jsme na ně byli narvaný, ale prostě tak, aby jsme... No tak to je blbý. Tady se úplně zničíme, že jo? No, tak zkusíme zatočit doprava. O co jsme se to zase zasekli? Zase nějaký kámen určitě, nebo jsme tam nějak zapadli. Dobře, tak zkusíme. Třeba nějak záhadně došáhneme na nějaký strom. Když mi to nepřijde moc pravděpodobný. No, přesně tak. A samozřejmě. Ještě aby jsme dosáhli na strom. Hele, tadyhle. No, tak zkusíme to. Jo, možná nás to aspoň třeba otočí a pak to bude úplně vychytem. Jo. Tak a teď úplně na to šlápnem. Jo. Když tak ještě můžeme tadyhle. Jo, už to. Tak teď to bude pohodička. Teď úplně zatáhnem a bacha hlavně na to, ať si neubere moc poškození. Dobrý, v pohodě. Nic se neděje. Prostě táhnem, pak na tenhle kámen. Tak to couvnem, tohle ne. Ten kámen by nám tady akorát uškodil. Dobře, tak teď se zkusíme vytáhnout zase druhou stranou. Dobrý. Tak, super. Jo. OK. Tohle v pohodě. A teďkon pryč s tím lanem. A jedem. A nebo taky ne.
tohle ale není šance to přece projet. Počkej, tak mám ještě jiný plán mám. Tady nevím, jak vyjde, ale zkusíme to. Za zkoušku to prostě stojí. No tak, dobrý. OK, teď se úplně rozjedem prostě. Dělej, ne, ať nezapadnem. A bacha na ten strom. Dělej, zatáčej. No super. No to prostě nezatáčí ani. To je potom docela špatný. Jo. Protože jestli se naprasneme na strom, tak je to už předem v háji. Musíme se dostat jenom tam už je to docela rovný poměrně, jo. Tam už by to bylo docela v pohodě. Aha. Jo, ono to bude dobrý, hele, ono to možná bude dobrý. Zkusíme takhle, jo, přesně tak, to je přesně to, co potřebujeme. Tak, teď se vytáhneme a teďkon takhle. To ještě nestačí, aha. Dobře, tak ještě znovu. A teďkon úplně zatáhneme a zaberem. Ale mě bacha, se nepřitáhneme k tomu stromu takhle. Dělej, odpoutej to, ono to vždycky nechce odpoutat. Odpoutej to, říkám, odpoutej to, no dobrý, sláva. Ok, v pohodě. Tak, jedem. A možná se dostaneme i na místo, kam se chcem dostat. Nějaká šance tu ještě je. Ještě všechny šance ztracené nejsou. Možná by bylo, kdyby jsme to projeli přes tu vodu, tak by to bylo lepší, ale ono to nevypadá. Jo, možná to není až tak hluboký, jak to vypadalo. Je to možný. Tak já nevím, proč jedem tudy. V tom případě. Ne, nesklouzem do vody. No, tak to je blbý. Tak to je v háji. No. Tak to jsem zdravý, jak jsme daleko od tamtoho. Teď to už bylo kousek, počkej, to už jsme... Tady jsme my. Jo, aha, no tak až tak kousek to ještě není. No ale teď už s tím nic neuděláme, no. No, každopádně, tam tudy to nedáme. To je, myslím si, všem jasný. Takže teď já nevím, kudy jsme to jeli. Počkej, kudy jsme to... Jo, já už vím, kudy jsme jeli vlastně, takže to se můžeme vrátit zase. To je super. V minulém díle myslím, kudy jsme jeli. Bacha na to dřevo. Tak, dvě poškození, no nevadí. Tak, my jsme... Tak. Dobrý. OK. V pohodě. Tadyhle, teďkon doprava. Správně, bo tam ať jsme přijeli, já vím, ale tam tudy to bude nejlepší a nejjednodušší asi projet. Udělat to tak, jako v minulém díle. Nějak přes nějakou tu vodu, nebo přes co jsme to přejížděli, nebo po pláži někde. Ale ovšem nesmíme se nějak převrátit nebo spadnout do vody. Dělej, jeď. Dobrý, aby jsme se nějak tam moc neto, aby jsme tam moc nespadli. A bacha na ten strom. Krása, vyšlo to. Tak, teď na to šlápneme a úplně to projedeme. Úplně v pohodě. Dobrý. Myslím, že jsme ho přijeli, ale určitě jo. No, on je taky možný, že jsme vlastně přijeli vody jinak. Je to možný, ale já si to teď úplně nevybavuju zase. Teď v tom mám smatek, jak jsme teď jeli chvilku s tamtím vozidlem druhým. No, tak jsme tamto jsme úplně zničili. A bacha, tadyhle na ty kameny. Tadyhle bychom mohli si dost zničit, jo, takže tadyhle výjimečně pojedeme teď opatrně. A bacha na ty kameny, ale. Jo, trošku poškození, ale aspoň ne tolik, jako jsme. Ale oni jsou tady pořád vyjetý koleje od nás. To je od nás, jak jsme tady byli v minulém díle. To je super, že to tady zůstává. To je snad jediná hra, ve které zůstávají vyjetý koleje. No bacha na ty kameny. Ty kameny jsou totiž úplně nejhorší. Tak, a doufám, že to nebude tady moc. Já mám strach, že se tam. Že to dopadne tak, jako to dopadlo před chvilkou s tamtím vozidlem. Takže jeď. Prostě jedem, hele, ono to nějak zvládneme. Ono to tady nevypadá zatím moc tak prudce. Nebo že by se to moc nějak svažovalo dolů. To tak zatím nevypadá, takže by to mohlo být i dobrý. O co, že za chvilku tady uvidíme tamto? To vozidlo, o co? Ej, co to? Co to bylo za krvál? Doufám, že nám nespadlo nějaký kus dřeva. Do čeho? Jo, dobrý, do vody jedem, pohodě. Tam někde bude už, se myslím, možná ho i cestou uvidíme. To vozidlo před chvilkou, s kterým jsme jeli. Jak jsme ho tam utopili. Jo, to je fajn, no. Tadyhle to vyjedem už snad v pohodě, no. Teďkon pokud si budeme dát bacha, tak by neměly vzniknout už tak velký komplikace snad. Možná tady občas bude ještě nějaká užší cesta, ale to už by nemuselo být tak těžký. Dobrý. Tady už vyjetý kole nejsou, protože už to tady není tak rozblácený. Takže nevím přesně, kudy jsme jeli, ale budu to nějak tak jako typovat. Jo, já myslím, že jedem dobře, já myslím, že tudy jsme jeli takhle. Zatím tu nevidím moc stopy, ale tamhle dál už asi... Teď úplně rozkalíme. Pohoda. A tadyhle asi jsme jeli doprava. A já se radši podívám. Jo, doprava. Super. Co
co to zase, tyjo, já vždycky slyším ty zvuky úplně, jak se to jak odírá, nebo jak se to ničí. Tyjo, jestli tam dojedeme v jednom kuse, tak to bude úspěch. Tak to bude velký úspěch. Dělej, jeď. Dobrý, v pohodě. Okej. Okay. No. Jeď. Vytáhni to. Tak, až budeš na této cestě, tak to bude ještě víc v pohodě. Jo. Zase to v pohodě. Dobrý. Tak, teď to zatím to vypadá v pohodě. Já myslím, že tadyhle už radši nastavíme. Tady bychom mohli totiž docela... No, tak to bychom možná už nezabloudili, ale tak radši, víte co, radši to tady nastavíme. No, to už je taková dobrá cesta docela. Ale tak víte co, pro jistotu, tady si to můžeme, aspoň když je to dobrá cesta, tak si to můžeme dobře nastavit, ať máme jistotu, že jedeme dobře. Jak zase to bahno úplně vystřelilo nahoru. Nevím, jak jsme to jeli předtím minule, protože my jsme jeli úplně nějakýma úzkýma cestama, myslím, že. Tudy jsme myslím, že vůbec nejeli, tady je to sice trošku probořený. Proč jdeme přes ty stromy, to nevím, ale to nevadí. Tak jako to se vsákne, to se vsákne no. Ty stromy se vsáknou, až se budou rozkládat, jak je rozjezdíme tady. to je. A myslím, že tady dolů, jo, tudy jsme určitě jeli, protože jsme si to tady mega zničili. Tak ale kámo, s tím návěsem tady je to úplně v háji. Protože my si musíme úplně nadjet, že jo. Já to zkusím, hele. Pakám ten kámen. Tak, hele, zvládnem to, já trochu couvnu. A teď kontury takhle, úplně stáčejí, tak, dobrý. Doufám, že má to auto aspoň posilovač, ale dost o tom pochybuju. Teď ten řidič to musí docela slušně rvát teda. Tak. Dobrý. Okej, okay. Takhle teďkon. Jo. Dvě poškození, to není až tak problém. Tak, a teď to úplně projedem. Ještě couvnem radši. Tak, možná to výjimečně zvládnem dobře. To už je zase nějak noc nebo tma. To je zvláštní, za minulý díl jsme měli jenom jednou noc a jednou jsme posouvali čas, teď už to bude po druhý. To je zvláštní, no, ale i když my jsme možná přijížděli nějak večer, jakoby ten, no, možná to je tak na stejno. Zhruba. Protože já myslím, že jsme v minulém díle na konci přijížděli taky nějak v noci. Nebo ne v noci, ale večer, jako. Ale teď úplně jistý si tím nejsem. To jsem teda zvědavý, jak, nebo mě dost zajímalo, na co je teda ten jeřáb. Jako určitě ten na dřevo, to je vidět podle toho konce, ale jestli se to třeba můžeme jako nějak vyklopit nebo vysypat. A tím jeřábem, jestli to musíme potom naložit zase, jako tak pochybuju, že bychom to teď měli vykládat. To bude asi stejně jako s tím nakládáním, jako že to tam prostě dovezeme a zmizí nám to. Jako částečně v to i doufám, protože jinak by to bylo dost teda takový složitý. Tak, dobrý. No, určitě pojedeme, jak nás vede ta navigačka přes tam ty kameny a ještě tam na poslední chvilku zapadneme. Tak, jo. Jo, náklad, 4 body, vylož, OK, plus 4 body, tvoje nákladní auto neveze žádný náklad, OK, pohoda, zvládli jsme to, ať jsem o tom původně pochyboval, tak jsme to v pohodě zvládli, vyložili jsme ten náklad tady, takže super, sice teda nevím úplně na co jsou ty body, které jsme dostali, dostali jsme 4 body, máme to někde napsané aspoň, postup hrou, úkol, ale úkol dokončen na 4 z 8. Jo, to je tadyhle ty body. Že až tady dokončíme tadyhle to druhý. Aha. To mě zajímá, co se stane, až tohle to doplníme celý. No, to zjistíme možná. Možná i v dalším díle. Pak bychom mohli zkusit jet třeba tím druhým vozidlem, co tam máme. Tak bychom, protože se mi nechce jako. No, už bychom mohli. Ale mohli bychom tím druhým vozidlem, co tam máme, ono je úplně stejně jako to, co, s kterým jsme měli teď dát si za to ten dlouhý návěs. A vést dříví odsaď. Zase a vést ho tam, ale s těma dlouhýma nákladama, teda dlouhýma nákladama pro změnu teďkon. No, to uvidíme, jak se nám bude chtít v příštím díle. Pro tento díl se s váma rozloučím už. Pokud se vám tohleto video líbilo, odnechte video lajkem. Pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeepers.cz, jak o dalších videích ze hry Spin Tires, tak i z jiných her, tak dejte odběr nebo subscribe, pokud ještě nemáte. A taky čekujte naši Facebook stránku, kterou máte v popisku videa dole. A tam budete informovaný jak o nových videích, tak o všech novinkách. Loučím se s vámi už ale a čau.